Obecně mám jednu tvrdou zásadu, nikdy netančit, ale když bude chtít, neřekneš ne. Tancování mi starosti nedělá, ale když jsou tam lidi a já nevím... Promiň, ne, že bych to čas, ale preciznost je naprosto nutná. Co myslíš tím, že ti to nedělá starosti? Yes. Píšu! Ej, Sam! O tomhle to celý. Jak to nabíráš rádi. Teď rozdělám oheň, ale nohy jedou. Rozdělám oheň, dělám pizzu, boky pořád v pohybu, boku není nikdy dost. A teď čistíš ucho. Čistíš a zahodíš. Když to nezabere, poslníš tímhle. To nikdy víc nedělej. Slyšíš mě? Jen se projevuju. Ne. Ne. Takhle ne. Jasný? Tvoje parče. Tohle. Tvoje je to. Tom chci dlouho. Žádný jiný. To nechci vidět. Nepotřebuju pít. Jídlo tam je. Lodku 15 cm od pasu, pravý úr. Ne, tohle nedělej, nekousej čerek, nech to! Ženy stojí tanec je skvělej tanečník, může pohodlit na tomhle. No vidíš, to se potřebuju naučit. Nevím, co zastavit. Nedá se to zastavit. Další téma.